Tak máme za sebou druhý jarní vítězství. Opět doma jsme teda zvítězili po Sokolovu 1-0, teďka teda 2-1 nad Povltavskou. A zaplať pámu za 3 body, ale výkon asi nebyl to, co jsme tak úplně čekali. Ptám se na to Martina Brabce, řečenýho Brábu, kterýho jsme si pozvali před kameru v zastoupení trenéra Franty Beřiny. Tak, Martine. Tak asi bych to rozdělil na dva poločasy. Vlastně první poločas jsme vyhráli 2-0, za co jsme rádi, protože bohužel se nám úplně nedařilo v posledních kolech střelit víc branek, jako jsme střelili 2, takže za to určitě jsme byli rádi. Herně to úplně tak skvělý nebylo, ale bylo to možná daný nějakou i nervozitou, že prostě po těch dvou prohraných zápasech už jsme opravdu chtěli vyhrát, ale pořád jsme se nemohli dostat do nějaký té hry, což mě trošičku mrzí, protože si myslím, že fotbalově jsme dneska byli i lepší, nebo mohli být i lepší, ale tak zaplať pánu za ty dva góly. Bohužel následoval druhý poločas a hlavně vstup do toho poločase, který se nám teďka bohužel prostě ty vstupy nedaří a úplně si nevíme, jaká rady, co s tím. Ač kluci to sami cítí a vidí a snaží se namotivovat, snaží se skoncentrovat na to, aby se to podařilo vstoupit do toho druhého poločasu, hlavně bez gólů a ideálně cítit nějaký další, aby jsme ten zápas už rozhodli dřív a nemuseli jsme se dokonce obávat o výsledek, což se samozřejmě, nebo co se bohužel nepovedlo. Ale samozřejmě zkusíme se do těch dalších zápasů, ještě víc skoncentrovat a vymyslet nějakou teorii, jak bychom to mohli ještě líp zvládnout za začátku druhého poločasu. Teď nás čekají z Buzany, což bude taky velice těžký soupeř, ačkoliv teda v tabulce jsou pod náma, tak minule vyhráli doma 2-0 nad Sokolovem a mají tam taky nějaký hráče z ciziny, takže nic lehkýho. Tak jak se říká, není lehký soupeřů a paradoxně může se stát, že ty soupeři z té druhé poloviny tabulky budou mnohem těžší a budou hrát hodně zarputile a bojovně a myslím si, že teďka v neděli nás čeká ještě těžší zápas než teďka s Polotavskou, co se týče nějaký fotbalové kvality, ale myslím si, že se nám povedlo tady ten zápas vyhrát nějakou sílou i nějakým tím odhodláním a tím, že jsme prostě udělali všechno pro to, aby jsme toho druhého gola nedostali a věřím, že to navážeme v dalším domácím zápase a vybojujeme zase 3 body, aby jsme zase na tom byli líp, než jsme byli doteďka a uděláme tady vlastně naši nedobytnou tvrz domácího stadionu, kde prostě body nebudeme dávat. No tak gratulace k tomu vítězství dnešnímu a držte si vzájemně palce na to neděli. Věříme to. Střelcem dnešního prvního gólu je Radek Schiller, náš dorostenec, který ještě kope Českou ligu dorostu úspěšně, protože tam, pokud se nepletu, patříš, možná seš úplně nejlepší střelec v České lize dorostu u 19, tak první branka za dospělý. Dneska načali jsme skóre 1-0, jak ta branka padla? Tak padla po chybě obránce, který mi to nahrál, šel jsem sám na golmana, udělal jsem mu kličku a pak už to bylo jednoduché jenom uklidit. Byly to nervy tu kliku mu udělat? Ani ne. Ani ne. Takže jako první branka v ČFL jako normálka, jo? Taková zlehčená, no, byla. Zlehčená, ale budeš si ji pamatovat asi hodně dlouho teda, že jo? Ten rozdíl mezi dorosteneckým ligovým fotbalem a mužskou ČFL, kdybys to nějak posoudil? Tak je hlavně rozdíl v soubojích, je to tvrdší, náročnější. Více běhá, hlavně souboj vyšší je to, no, hodně. A co do rychlosti? A do rychlosti taky je to, no. Je to celý o level vejš minimálně, ne-li víc. No a ty jsi prošel Spartou a přes Neratovice se dostal do Admiry. Jak se ti tady líbí v Kobylisích? Jo, tak líbí se mi tady, hezky. Je tady hezký prostředí, je tady pěkně. Parta dobrá? Jo, Parta výborná. Jak tě přijali? Jo, v pohodě si myslím, že mě přijali. Takže všecko klape. No a teďka máme z Buzany, tak co na ně? Tak budeme se snažit pokračovat teď na vítězný vlně a uvidíme, no.
Tak pogratuluju k vítězství, k té vstřelené brance a ať se daří v dalších zápasech, aspoň tak jako dneska. Jo, děkuju. Thank you.